velký kousek. No, mám dva rozpětí. No, tak mi to ještě to nestíš. No, nevím. No, jakože mi přišel, nebo jsi šel hlavně. Ej, tak potom zajdeme do nějakého krámu. Ale spíš jako do obchodu, jako velkou obchodu. Ne. Ej, zase bych radši k nám doplnit, tam, že ty stravenky beru. Ale tak jako já, jako zase. No, no, no.